Čus je z naší videa a dneska tady máme další videjko z Robloxu a dneska se podíváme na takovej krásný apartmán, lidi, čučte na to. Mám úplně svůj apartmán tady takhle v Robloxu, čučte na to, mám takovouhle velkou televizi. Akát ven nemůžu, tam mě chtějí dostat nebo povolit mi to ven. Nicméně dneska ne, dělám si srandu, máme tady dneska takovýhle obíčko. Máme tady obíčko s názvem Hotel Escape. A v podstatě, co se stalo? Stalo se to, že prej šéf hotelu se prej zbláznil a prostě my musíme utéct z hotelu. Takže tady tudy prostě nemůžeme utéct, on nás tady prostě drží, takže musíme prostě utéct někudy nebudy. Takže já si myslím, že budeme muset utíkat třeba tudy. Oh, on to otevřelo, ty kráso. Ty kráso, co to tady je? Oh, nice. Woo! Hele, mám tady escape cestu, dobrý. Lidi, samozřejmě, pokud se bude velik líbit, určitě hotel like, když to řekněme, jak jsme říkali už teďko, že to zvětšujeme. Pokud tady dáme 500 lajků, byl by to vážně super. A my se jdeme do toho dát. Tak jo, tady si dáme checkpoint. A pokračujeme dál. Nicméně tohle je teda escape od Fat Peps, který jsou teda známí tím, že mají teda dobrý obíčka. Jak už je to teda vidět, jak tady máme jakoby takovýhle tyhle ty klikačky, v podstatě, že to něco dělá, což je prostě super, já nevím, mně se takovýhle věci líbí, že bylo to jakoby takový interaktivní. Nicméně, máme tady další teda checkpoint, já bych to tady teda takhle měl krásně přeskákat, ale koukám, že my jsme teda v nějakým hotelovém resortu, který je teda úplně někde, jako... Nikde, já nevím, nějaká pláž, tady čušte na to, ty kráso, hotelovej resort, pe někde, já nevím, řekněme třeba v Chorvatsku, nebo já nevím, v Itálii, na Havaji, ty kráso, pe na Havaji bych jel teďko hned. Tak, tady musíme rychle utéct, aby nás ta ventilace nevzala, bože, tak to se nám nepodařilo, ach boha. No tak počkáme si ještě chvilku a jdeme. Dobrý, počkáme a jdeme. Počkáme a jdeme, dobrý, ale tady máme subscribe to Denis. OK, já už teda Denise subscribeu, ale nevadí. Tak, jdeme dál, subscribe to Guava Juice. Já poprvé Guava Juice ne, furt neodobírám, takže, no, mohl bych možná. Tak, tudy. Jsme teda na stage 5 momentálně a jsme teďko momentálně nevím kde. Teď já se proč je tady nějaký nukleární reaktor, totálně nechápu, ale OK. Teď na to červený na 100% se nesmím dotknout. Takže jdeme dál. Wop! Wop, dobrý, krása. Líbí se mi to. Subscribe to Fat Peps. A proč tam mají subscribe to Vendali Sagra? Proč mě nechtějí podporovat tady jej, jak všechny ostatní, ty kráso, to je mega, jak prostě se ty desky pod náma úplně rozsypou a spadnou dolů, to se mi fakt líbí, musím říct, to jsem ještě v žádném obíčku takhle neviděl. Tak, checkpoint a máme jít asi po těch trubkách, předpokládám, ne? No, asi hej, protože mám v podstatě nikam jinam jakoby nejde přeskočit, takže musíme tudy, OK. No, a teďka tady mám jít jako do tady do toho reaktoru, nebo tady do tý... What the f? Já jsem v lávě, lidi, cože? Můžete mi to prosím vás vysvětlit, jak to, že jsem v lávě, nebo tady ne v lávě, jak to, že já jsem v tom stroji a v podstatě tady teče takhle láva? Fakt jako nechápu, ale ok, nebudeme to řešit, jdeme dál, hele, teď tudy můžeme jít, krása. A... Hop, dobrý, hej, přeskočil jsem to v pohodě, tam předtím jsem to nepřeskočil, ale nevím, jak se mi to nedařilo, tak... Teď už to snad půjde v pohodě. Tudy půjdem, tady dáme checkpoint, hop, ne, já jsem se dotknul lávy, to je špatný, hej, to je špatný. Dobře, jdeme do lidi, hop. Hop, dobrý, to jsem přeskočil úplně v pohodě teďko, hop, tudy, hop, dobrý, teď to obejdem, tu nepřeskočím už. A krása, a tady máme nějaký, to jsou písty nějaký, buď to jsou písty, nebo to jsou nějaký trubky, ty krázo. Hop, dobrý, přeskoč, vyjedeme nahoru takhle krásně, a ještě mě vyjet nahoru, dobrý, jak, a jsme tam nahoře. Wow, dobrý, tady v této trubce teda vylezeme nahoru, já nechápu, jak on teda leze, oh! Nás to portlo někam, doháje. My jsme byli tamhle?
Jo, tam jsme byli, tam jsme začínali, tady úplně, jo, to vím. Tak, toto musím úplně přeskočit, jo, tak jsem to přeskočil, abych se přiznal. Hop. Dobré, hop. Ne! Ne, že musíme to ještě přeskákat znova, hej, to se nám ale nepodařilo, to už nebylo moc dobré. To už nebylo moc, hej, respawnuje mě to? Lidi, co se děje? Ne, lost connection to the game server, ne! Já to budu muset dělat celý znova. Tak jo, lidi, jsem zpátky, konečně. Ale nechápu, co to teda bylo. Evidentně mě vypadnul internet, nevím teda jako proč, ale no, tak jako se to stává. Nicméně jdeme teda nahoru konečně, ale musel jsem to teda udělat celý znova, abych se přiznal. Takže celkem jako naprd, abych se přiznal, ale dobrý. Oh. Tak to bylo pěkně hnusný, OK. To jsem se celku jakože lehce, co to tady přede mnou jako spadlo, abych se přiznal. OK, jdeme dál, dobrý. Ale checkpoint. Tudy. Ty krásy, jak to tady je celý zničený, ne? No tak takhle jsem to teda jako neměl v plánu, jo, ale jako nechápu, co to tam jako, proč je to tady takhle zničený, jako to ten, co to tady vlastní, je fakt jako nějaký úplně mimo, nebo já nevím, jako to tady chce všechno zničit. Hej, ale já se tam nedokážu dostat, prostě ten Robloxák nechce tak moc vysoko vyskočit, to je pěkně napadlo. Oni mě budou jenom nutit, abych si koupil na 100% takovou tu pružinu. Takovou tu pružinu, která vám dá možnost, že můžete skákat vejš. Jich to tam nejde skočit, co děláte? Omg, proč? A, tak jsem neskočil ani sem, bože. To už jako fakt nevypadá dobře, lidi. My jsme zrovna tady na 15. stage, kde v podstatě já už bych měl. To dal. Za chvilku bych měl mít teda asi no, jsem asi tady. Měl bych mít možnost, jakoby bejt možná už na konci, abych se přiznal, možná. Dobré, tudy, hopla. Počkat, hop, vylez tam, dobrý, checkpoint. No, teď se nesmím dotknout takhle tady tý zelený špíny, teda, jako, abych se přiznal. Jo, on to takhle přeskákal, jo. No, dobré, tak. No, v podstatě já to můžu vzít taky jen takhle, na pohodu. Okej, a dobré, jsem tam, jak by to tady na mě čeká, ne? Jak cápek tady na mě počkal, hej, ten je dobrý kámoš, nice. A jdeme dovnitř. Počkáme si. Víte co? Aby jsme uvolnili atmosféru, dáme lomeno E Dance. What? To, co se stalo? Hej, a pomůže mi někdo? No. Jsem tam byl jaksi trošičku uvíznutý, pěkně jako na prd. No nicméně, teďka už momentálně teda nemůžeme nic psát, je to velká, nebo takhle psát, nemůžeme tady tancovat jak předtím. Velká škoda, já jsem si tady tancoval, úplně taky tancovačky. Jako škoda. Já mu teďko tady asi, já nevím, koukám do zadku. halo, lidi. já mu fakt koukal do zadku. Ne, nevadí. Dobrý, jdeme dál. Tady s tím cápkem jdeme a OK, jsme tady teda v tý. Co to zase je? V jaký to tlamě jsme? Lidi, co to, kde to jsme? Boha, co je tohleto za hotel, bože? Můžete mi to někdo vysvětlit? Lidi, napište mi, co si myslíte o tom hotelu, jestli byste v něm chtěli bydlet. Napište to do komentářů, jestli byste v něm chtěli bydlet, protože mě by to docela zajímalo. Já teda bych v tom bydlet nechtěl, v takovémhle hnusu, jak to je od krve všechno, nebo já nevím, co to je, sakra. Prostě humus. Totální humus. Hej, ale já tam prostě ani nepřeskočím, mě už to začíná štvát. Ježiši, oh my god, ale už ne, už chci jít nakonec, prosím, dovolte mi to, no tak, šup, tudy,
Ano, já tady tím pádem půjdu až nakonec tady, teď půjdu ještě až tady nakonec, dobrý. Tak. Otevřeme dveře, Ježíš Maria. No protože takhle to vypadá, jako kdyby ten hotel snědla nějaká příšera. A v podstatě my bychom teďko měli být jako v jejím žaludku, nebo já nevím, prostě je to zvláštní, že prostě v tom hotelu, no, ten hotel, že je prostě jako takhle v žaludku příšery, to je pěkně na prd, jako. Jako v celku nechápu, ale nevadí, já se tam nedokážu dostat zase. Dobrý, dobrý, jsem tam, dobrý. Ty kraso, pojď. Hele, hele, jako musím říct, že tady to je vážně už potom těžký, protože vy tady musíte skákat z rohu na roh, aby to bylo totálně přesně. A pokud to neuděláte přesně tak, jak oni chtějí, jako by přímo na ten roh, tak v podstatě to nemáte. OK, my jsme se dostali tady nahoru. Co teď? A tady větrací šachtou, dobře. Ty krásu, ta větrací šachta je nějaká velká, abych se přiznal. Nebo dlouhá, tak já to řeknu spíš. Tak. A my jsme se dostali ven. Jo, nádhera. Tamhle ten cápek. What the fuck? My už tam tudy můžeme procházet, nebo ne? Protože už tě na to voli se zapíná, vypíná. Jak to, že se zapíná, vypíná? Dík, my jsme tam to měli úplně totálně vypnutý. Proč? Já to taky chci mít na zapínání a vypínání. Ježišmarja, já se teďko spadnu a celý jsem se rozpad! Sakra, to je vážně špatný. Tak jo, ale nevadí. Hele, jdeme dál, tentokrát já už to dám. Tentokrát já už to tady přeskáču jako pán. Úplně totálně. Tady budeme po této hotelové sajně asi skákat, nebo já nevím, proč mám tady skákat, ok. Jo, já mám potom lézt, aha. Jo, jasně. Nevadí. A dobře, jdeme teda nahoru. A hej, hej, co to je? Proč jsi spadnul jako? Hej, co jako děláš? A to tu mám skákat tady. Můžete mi to vysvětlit, lidi? Proč on normálně najednou tam na té hotelové sajně prostě se skočil najednou dolů, sám od sebe, aniž bych já klepnul space, prostě on se rozhodnul, že z toho se skočí a prostě umře, já jako nechápu proč. Nebo já nevím, jako jestli mám tady les po něčem jiném. Hej, co se to děje? Dobrý, tak já už teda znova lezu, ale jestli se mi to stane podruhý a zase spadnem, haha, dobrý, dobrý, dobrý lidi, dobrý, jsme tam. Wow, nice. Dobré, lidi, je to v pohodě. Co je to tamhle? Počkejte, když já tohoto vypnu, co je to tamhle? Mně přijde, jako kdyby tam bylo další obíčko. Je to možný. No, nicméně, já už teď teda lezu a jsme ve finále. Jo, checkpoint. Nice, lidi, krása. OK, lidi, tím pádem to bude asi všechno z tohoto videjka. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka někdy příště. Teď si zapneme hudbu. A třeba tohle. Nic ale neslyším, no nevadí. Nicméně to bude všechno, užijte si zbytek dne a čus.